jste tady vychválili všechno do nebe, jak zní to, tento depak. To je tvrdá práce, všechno. Hele, já tě upozorňuju, že ani jeden z těch tří na tebe nebude mít čas. Neboť Mike Spirit v Čechách, no name, promiň, musí si nejdřív udělat reklamu sám, aby vůbec někoho tady mohl propagovat. Ty seš Češka. Majku, to není nic veselým, to je pravda, to je pravda. Dara Rollins. Všichni vidíte její krásný vypracovaný tělo, ale nikdo neví, co zatím stojí. Nikdo neví, že chodí do posilovny, nebude mít čas. Květné mistrovství Evropy v kulturistice, otoč se, podívej se. To jsem já ale před rokom. Nekecej. Takže nemá čas. No a Marta, no co roková hvězda z Německa, dopak, miminko, to hlídá chůva, ta jezdí s německou kapelou. Rádoby rokovou. Že už to sluší, ne? A taky nebude mít čas, já mám úplně volno, my máme koncert až na Vypiku, 60 000 lidí minut tam bylo. Kolika muzikálek, prosím tě, ty hraje? No, přesně. To nevadí, ale já mám dopoledne volno, můžeme zkoušet. Včerom. Pojď ke mně, budeš to mít tutový.